pódium teraz pozýváme pána Jaroslava Kocfeldu z Brusného. Přeji vám všem hezký, příjemný odpoledne a pěkný pozdrav od nás tam od panenky Marie. Kdybych ještě stolečil, stejně bych se poklonil této krásné zemi, kde vždy dobře je, i tam, kde jsem se narodil. Této krásné zemi, kde vždy dobře je, i tam, kde jsem se narodil. To naše Yeah.
Děkuju za pozornost. Děkujeme pánovi Kocfeldovi. Pozýváme na pódium Štefana Stopku, Věrku Tabačkovu, Ondreja Majtána a Vladimíra Feješa.